Dnes nás čeká další pražské derby. Kdo bude králem českého ligového fotbalu? To se ukáže na hřišti a... Moment. Právě mi volali, že se rozhodčí někde ztratil cestou a dnešní zápas tak bude odehrán bez pravidel. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa, kde se to nejzajímavější utkání českého fotbalu bude hrát bez rozhodčího. Slávě v něm vyzve doma Spartu, ale taktické fauly a nebo naopak penalty či přímé kopy tady nezíská nikdo, protože hrajeme prostě zkrátka bez pravidel. Vítěz tohoto utkání získá samozřejmě 3 body. Jenže já jsem si řekl, že to by to video bylo moc jednoduché, a tak nás budou čekat ještě 4 další disciplíny, které rozhodnou o tom, kdo se stane vítězem dnešního videa. Napište, komu v tomto souboji držíte palce, a my se pojďme podívat na to, v jakých sestavách tedy týmy nastoupí. Slavie tedy vyběhne s formací z 5 obránci. V bráně samozřejmě Kinský, Bořil, Ogbu, Holeš, na stranách Diouf a Douděra. Střed zálohy bude Dorli s Prepslem, před nimi Šranc s Provodem a na hrotu možná překvapivě Fila. Sparta bude startovat taky z 5 obránci. Zelený Panák, Vítík budou ve středu hřiště a Rineš, Presiaro na krajích, Kajrinen s Lačím budou držet střed, Rahmány v útoku a míče mu tam budou posílat Haraslín s Birmančevičem. Pokud je teda někdo pořádně nezajede a nepřelomí jim nohy. A my už vidíme fanoušky přicházet na stadion Slavie, ať už hostující či domácí se jistě velmi těší na tento brutální mač. Tak pojďme na to, dámy a pánové, dneska se to bude hrát tvrdě, protože nikdo... už tady máme první zákrok. Takhle to bude vypadat celý zápas. Rozhodčí totiž nejsou přítomni. A dobře, tahle ta paní tam chodí, ale nepíská nic a tak je tu Provod. A také Fila možná v první šanci, ale hráči Sparty to utnuli velmi rychle. Fila leží stále na trávníku, Douděra. Tady je další zákrok, takhle se to bude asi hodně řezat. Fila je zraněn, ale to teď nevadí Rahmánimu, který utíká na bránu a dává první branku, tak Sparťani zvolili správnou taktiku. Skluzy, souboje, to všechno platí a pak rychlý protiútok Rahmányho, přesná střela a Sparta jde do vedení. Slavisté taky byste měli přitvrdit. Tady to uvidíme z pohledu střelce, který si připravil ten míč a poslal ho přesně za Antonína Kinského a mohl se jí radovat. Tak po tomto nepěkném úvodu pro Slavii se snaží její hráči okamžitě o korekci skóre, ale čekám, že přijde nějaký tvrdý skluz, ale také tvrdá rána, se kterou si ale Vindal tentokrát poradil. Slavie je daleko více na míči, uvidíme, jestli si z toho ale něco vytvoří, protože Sparta se k míči dostala jednou, utekla a dala gól, zatímco Slavie pořád pomalinku, polehounku kombinuje. Sparta ale také zvolila postupný útok a i tady máme tvrdý zákrok, takhle se mi to líbí. Dorli posílá na Šrance, ten si to chystá na střelu a Vindal ho zastavil. Slavie v závěru poločasu usiluje o vyrovnání. Presiado se s tím teda vůbec nepáře. Poslední minutka prvního poločasu právě teď vypršela a Sparta vede v tomto tvrdém mači zatím 1-0. Sparta totiž evidentně myslí na to, že může faulovat. U Slavie mi to zdaleka tak nepřijde. Spartani chodí do skluzu v každém případě, když to jde. Zatáhnou za dres, udělají cokoliv, aby zastavili soupeře, protože víš, že to pískat nebude, ale teď už se slavisti teda taky rozjeli. Zatím jenom centrovaný míč, Fila a z toho nic nebude. Lačí. Tak tohle byl krásný skluz, který by byl tak na redku možná i, ale to nám dneska nevadí, protože tady je Fila, který byl také velmi umně zastaven. Pokračujeme dál. Od Sparty jsme kromě gólu mnoho neviděli, ale možná to přijde. Teď je to tak! Sparta se dvakrát dostala na dostřel branky a dává druhý gól. Tak tomu se říká efektivita, dámy a pánové. Co s tím, kluci, sešívaní uděláte? Ale teda Slavie se s tím neumí vypořádat, už nám běží 70. minuta a Sparta pohodlně vede. Oba týmy prostřídali, na hrotu teď se pohybuje Olatunji, na druhé straně Chorý a tohle samozřejmě nebyl faul, nevím, na co si hráč stěžuje. Každopádně Birmančevič má k dispozici rohový kop a to Spartě teď vyhovuje, ať se bude dít cokoliv, ať je kdokoliv jakkoliv setne, jako teď Birmančeviče, který je zraněný, tak to pořád znamená, že vedou 2-0 a tady v tomhle prostoru rozhodně gol nedostanou. Douděra a teď je šance Chorý, který byl na poslední chvíli perfektně, ale opravdu perfektně rozhozen a tak z toho gol není. A myslím si, že Sparta už si to teď pohlídá. Chorý a teď zase výborně, obránci mysleli na to, že faul nebude a ani gólu se Slavie nedočkala. Zápas končí vítězstvím Sparty 2-0, která byla reálně dvakrát u brány Kinského a dala z toho dva góly.
Tomu se říká efektivita, dámy a pánové. Pítr Vindal skvěle zachytal. A tak je jasné, že Sparta získává 3 body do tohohle videa. Slávisté ale nemusí zoufat. Ve hře je totiž 5 bodů, které budou rozděleny za 4 další disciplíny. A tou první je výkon obou mužstev v jedné z nejhorších soutěží v FC 25. Oba tyto týmy jsem totiž umístil do indické ligy. A který z nich dopadl lepším výsledkem v této soutěži, tak získává 1 bodí. První se podíváme na poraženého, tedy Slávy. My se potřebujeme podívat na indickou Super League. Ta byla pro Slávy evidentně super. Vyhrála 22 zápasů z 24. Jedna remíza, jedna porážka, 67 bodů. Ovšem, tady se liga nehraje jen tím klasickým způsobem, protože následuje playoff. V semifinále Slavia postoupila přes Bengaluru FC poměrem 3-5 a ve finále zvítězila s Mohunem Bagan 2-1 a tedy je vítězem této soutěže. Pojďme se podívat, jak to zvládla Sparta. I ta se stala vítězem této soutěže, tedy v tomhle by byly oba týmy vyrovnané. Nicméně máme tady objektivní ukazatel a to je počet bodů, kterých Slavia měla 67. Sparta ale získala jen 61. Sice také prohrála pouze jednou, ale měla 4 remízy. To znamená, že v indické lize zaznamenala trošku horší výkon než Slavie. Tím pádem kluci sešívaní získávají bod a začínají dotahovat manko 3-0. A další bonusový bod budou moci získat v penaltovém rozstřelu. Uvidíme, který z klubů se na tady tuhle tu technickou disciplínu lépe připravil. Tomáš Chorý začíná skvěle. Co jeho protějšek v útoku Rahmány? Stejné místo, stejný výsledek. Gól. A teď uvidíme, co Lukáš Provod proti Vindálovi, který uspěl. Pozor, pozor, tak tady nám to začíná vřít, protože Kairinen proměňuje a je to momentálně Sparta, která je ve výhodě a Ivan Šránc také dává gól. Birmančevič. A ten neproměnil, pozor, takže najednou je skóre opět vyrovnáno. Oskar Dorli navíc proměňuje svoji penaltu a teď jsou pod tlakem opět Spartani. Haraslín zvolil prostředek branky a zvolil ho správně. Uvidíme, jestli dobře zvolí i za Fejris. Ano, tíha okamžiku teď ani ne tak na Antonínu Kinském, jako na Angelu Presiádovi, který si postavil míč k pokutovému kopu a dává. Takže jdeme do náhlé smrti. Diouf, tenhle ten hráč velice překvapil celou ligu, jenomže teď nemile překvapil Jindřicha Trpišovského, protože neproměnil hned první penaltu v náhlé smrti a rozhodnout může Čázy Mladší. A děje se to, právě teď končí penaltový rozstřel, ze kterého Sparta získává 4. bod do videa a teď to vypadá, že Slávie už je téměř bez šance, aby tenhle ten souboj neprohrála, ale ještě naději má. Oba týmy jsem totiž umístil do Premier League a prvé se podíváme na to, jak se jim daří v polovině sezóny a samozřejmě, že bod získá ten, kdo na konci nejlepší fotbalové ligy v Evropě skončil na lepším místě. Právě se díváme na tabulku po 19 kolech, tedy po polovině soutěže v Premier League, kterou vede Arsenal a vidíme tady jednu velice zajímavou věc. Sparta je, dámy a pánové, na 6. místě s 9 výhrami, 7 remízami a 3 prohrami. To je fantastická bilance, tohle bude mít Slavě opravdu těžké dohnat. Obzvlášť, když vidíme, že v horní polovině tabulky není Slavě ani náhodou. A jedeme níž a níž, já jsem ovládal Manchester City a ten je 10., což je teda hrůza a Slavě se nám tady pořád neobjevuje, ona je až na 18. místě a má pouhých 12 bodů, 13 zápasů prohrála, tak tady se bojím, že je téměř nemožné, aby dotáhla lepší výsledek než Sparta. Tento tým sice nevidíme nakonec takhle vysoko v tabulce, ale Sparta dosáhla krásného 10. místa, 14 výher, 14 remíz, 10 porážek, druhá polovina sezóny jim teda zdaleka tak nesedla. Každopádně je to perfektní umístění, 56 bodů v Premier League pro český klub, to je fantastický výsledek a myslím si, že tady si jde Sparta jasně pro bod, protože jak můžete vidět, Slavie se nakonec těsně vyhnula sestupu a končí na 17. místě, jestli si dobře pamatuju, o 26 bodů horší výsledek, než měla právě Sparta. To je fakt tragické, Manchester City to vytáhl na 6. místo, klobouk dolů. Nicméně Slavie se pouze oskore vyhnula sestupu a to na bod nestačí, takže za tuhle tu disciplínu ho získává Sparta. Vítězstvím v této kategorii se Sparta stane vítězem tohohle videa. I tak nám tady ale ještě zbývá jedna challenge a to je modráž. Do něj vyběhnou tyto sestavy Presiado, Rahmány, Birmančevič, Haraslín a Jensen bráně, tedy samozřejmě Vindal.
Král na straně Sparty, na druhé straně je to Douděra, Šranc, Zafejry, Sprovod a Jindřich Staněk, který se zřejmě uzdravil. Už nám tady létají droníky a to není tak důležité jako to, že vítěz tohoto zápasu by získal pro svůj tým krásné 2 body, což může znamenat, že Slávě neodejde s tak potupnou porážkou, ale také to může způsobit, že Sparta vyhraje na plné čáře. A oba týmy už vyrážejí pro míč, který uzmula na začátku Sparta a doufám, že uvidíme hodně gólů. Hned tady máme na začátek zákrok Jindřicha Staňka. Tenhle ten mod je samozřejmě postavený na tom, abychom viděli hromadu útočných akcí, hromadu zajímavých situací a hlavně nějaké ty góly. Půl minutka uplynula a je tady Angel Preciado. Jehož střelu likviduje opět Jindřich Staněk, ale teď je z toho rychlý protiútok na druhou stranu Ivan Šranc, ale trefil také jen střed branky. Takže obě mužstva už mohly skórovat. Jenže od té úvodní velice zajímavé pasáže je to spíš taková nuda v Brně, nic se tu neděje. Hergot, tož pojďme něco vymýslet, kluci praští. Cajzli, no tak, pojďme nějakou akci udělat tady dopředu, nebo co bude, ne, zas hrajem dozadu, tož hrajem ráž, kluci, tož pojďme něco předvést. Že by, okej, Jensen má první zákrok. Asi tomu nebudete chtít věřit, ale oni mě nevyslyšeli. Tenhle zápas je po těch dlouhých 7 minutách 0-0. Tomu se mi fakt nechce věřit. Těch šancí v tom zápase samozřejmě bylo relativně hodně, ale všechno to byly střely, které prostě golmani bez problému pochytali. A tak může rozhodnout už jedině zlatý gól. A nebo taky nájezdy, to se může také stát. Oba týmy mají teda 2 minuty na to rozhodnout a hned na začátku Slávie získává míč, že by mohla rozhodnout o svém vítězství. Skvělý zákrok a Douděra se k míči nedostal, ještě Douděra, ale ztráta míče, takže nic. Slávisté, myslete na to, že prohráváte 5-1 na skóre a chcete to změnit? Pozor teď na tuto šanci! No a už to mohlo být rozhodnuto. Ty 2 bodíky si mohla vzít Sparta a drtivě poslat Slávii, no ne domů, oni hráli to derby doma, ale prostě do stavu 7-1, toto je obrovská příležitost, kterou Slávie zase nevyužila a teď také ne, Vindal fantastický ve své bráně. Minutka je pryč a stále jsme gól neviděli, to je v módu ráž jako extrémně vzácné. Myslím si, že jako kurz 500 na to, že nepadne gól v klasickém futsale, je možná až neodpovídající tomu, jak by to mělo být kurzově v raši. Tak uvidíme, jestli fakt se stane ta šílenost a tenhle ten zápas nepozná vítěze. No, už to mohlo být, Staněk má zákrok, samozřejmě já jsem řekl, že nepozná vítěze, pozná, ale může ho poznat až na nájezdy. No a pozor, teď může rozhodnout Sparta, Preciado v tváří tvář a přihrává ještě a Staněk, no tak tady si myslím, že Preciado to prováhal, teď mohl tenhle zápas rozhodnout. Tohle je ale skvělá nahrávka na Provoda, Provod a další skvělý zákrok Vindála. No a teď bych řekl, že už je jasné, že se bude opravdu rozhodovat pomocí nájezdů. Tohle bude velice rychlá pasáž, protože rozstřely už začínají a Rahmány ten první proměnil. Hned po něm samozřejmě ale okamžitě vstupuje Provod a ten netrefil branku, ten výběh Vindála byl zajímavý. Staněk nezvolil stejnou taktiku, ale uspěl. Zatím tedy vede Sparta, ale teď může Šranc vyrovnat, což se mu nepovedlo. Vindál výborný výběh. Sparta už jeden gol dala a přidá teď Haraslín. Další nepřidá, opět ten výběh byl důležitý. Hodně to golmani dělají, že startují ven, ale teď si myslím, že to Vindál přehnal a Slávie srovnává na 1-1 ve třetí sérii. Preciado Staněk tentokrát zůstal a neudělal dobře, je to 2-1 pro Spartu. Slávisté teď zkusí srovnat Douděrou, tomu se to daří. No a co teď Rahmány po druhé? Krásný lobík, krásný gol, 3-2 pro Spartu. Slávě musí srovnat, Lukáš Provod, daří se to přízemní střelou. Birmančevič ale nastřelil jen Staňka, ještě se ale stále hraje, Staněk si poradil. A teď může rozhodnout Ivan Šranc a to se stalo. Ivan Šranc dává gól a Slavii zachraňuje zadek, řekl bych, protože jinak by to byl totální výprask od Sparty. Tím pádem konečný výsledek tohohle videa je 5-3 na body, 3-2 na challenge a Sparta se stává vítězem. 5-3 by bylo fakt pěkné z pražské derby, to se dozvíte dneska odpoledne, kdy zápas bude probíhat. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, dejte odběr, mrkněte dolů popisku třeba na merch. Tohle je sice z kanálu Cage Dragon, ale i ten si můžete koupit, pokud máte rádi Harryho Pottera. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.